Po sezóně jsme vlastně začali hrát florbal jednou týdně, abychom se víc tmelili, náš tým trošku omladil. A od ledna jsme začali dvakrát týdně dělat softballové věci. Dělali jsme hlavně pálku, soustředili jsme se na rychlost švihu a tak. Před sezónou nás nečeká víceméně nic. Máme tam v rámci tréninku pár přípravných turnajů s Bčkovým týmem. Tím, že vlastně spousta kluků je v reprezentacích, tak má jako přípravu docela plnou před sezóní, takže by se to ani logisticky nezvládal. Trenérské vedení se nezměnilo vůbec. Naopak, co se týče hráčů, tak 3 hráči odešli, přišli k nám 4 noví. 4 noví kluci vlastně z juniorských týmů, takže uvidíme novou krev určitě. Cíl bude primární se určitě udržet, předvádět dobré výsledky a když to půjde, tak zaútočit na nějakou medaili. Čeká nás vlastně zahajovací ceremoniál, víceméně slavnostní otevření sezóny a pak výstavba dalších věcí snad v areálu bude co nejdřív, doufáme. Teď jsme řešili vlastně pálkařský klace, protože nám přes zimu lehly, takže je vystavujeme znovu a dál uvidíme.